Dorost prvního valašského FC z Rožnova hraje ve žlutých dresech, hostil v úvodním jarním kole krajského přeboru Uherský Brod. V prvním poločase gól nepadl, hned na začátku této druhé půle mohli jít domácí do vedení. Malina utekl obraně Brodu, přihrál nabíhajícímu Fuchsovi, jenže rožnovský kapitán netrefil bránu. Chvíli na to Fuchsa využil zaváhání hostů, znovu vyrazil k jejich svatyni a opět mířil vedle. Chladné počasí nutilo hrát mladé fotbalisty ve svižném tempu, šance se střídaly na obou stranách. Gólman valašského FC Sekyra nejprve zlikvidoval střelu soupeře, aby v zápětí musel vyběhnout proti brejku Uherského Brodu. Na rychlé protiútoky sázeli i domácí hráči. Na pravé straně byl hodně vidět Malina, jeho střely z úhlu však do sítě neprošly. Na začátku 70. minuty se snažil dosáhnout na centr Seidl, jenže míč minul. Rozhodující okamžik celého utkání přišel v 73. minutě. Dvojice útočníků Uherského Brodu utekla rožnovským zadákům. První střelu ještě Sekyra vyrazil, ale proti dorážce Bočáně byl bezmocný. Do konce utkání už další branka i zásluhou Sekyry nepadla a tak dorost prvního valašského FC prohrál s Uherským Brodem 0-1. V tabulce krajského přeboru je 11. a příští kolo hraje v Malenovicích.